Hráčem dnešního zápasu zvolen Jan Kuchta. Honzo, vy jste střelil hezký gól, krásný gól a trenér Trpišovský tady před chvílí říkal, že prý je dobře, že do vás ještě ten obránce strčil, že byste to jinak nedali, to pravda? Tak asi má pravdu, tak ten šindelář mě pomohl, protože jsem se ještě dostal víc před něj, když nestrčil a já jsem to chtěl narvat levačkou na přední tyč a jsem rád, že jsem se nemýlil a dal jsem góla. Pak se tam předvedl takové oslavné gesto, to měl být nějaký konkrétní hráč, nebo to byl Kuchta? To byl Kuchta, žádný konkrétní hráč, já jsem to dělal v Liberci a měl jsem dneska strašnou radost, že jsem dal nějaký normální gol trošku ze hry, tak jsem měl radost, že jsem za prvé dal trošku jiný gol odlišný a za druhý jsem pomohl tomu manšaftu, protože ten gol nás uklidnil a vezeme si cenný vítězství domů. Jak moc vám komplikoval dnes hru terén? Tak terén, jako jsme rádi, že můžeme hrát vůbec, ale terén je v tomhle ročním období hrozně těžký a je těžký na tom kombinovat. Je to sice válka, některý hráče máme váleční a my jsme se tomu chtěli přizpůsobit a za chvilku nám to trvalo, ale pak jsme si na to zvykli a nedělá nám to problém. Honzo, díky. Taky děkuju, nashledanou.